Už někde v předcházejících videích jsme narazili na takovou zajímavost, která se týkala dvoufotonových stavů. A sice, že když jsme složili stavy přicházející na polopropustné zrcátko z různých stran, že jsme dostali velmi zvláštní typ rozložení těch koncových stavů. Teď jsme si vybudovali jsme si poměrně obecný popis dvoufotonových stavů, takže bychom to skládání a štěpení stavů na zrcátku mohli a měli prozkoumat podrobněji. Tak za prvé schování, když pustíme dva fotony na polopropustné zrcátko z jedné strany, máme v podstatě tři možnosti. Takže polopropustné zrcátko, tady ho máme a máme, jak jsem říkal, tři možnosti. Tak první možnost je, že pošleme dva fotony ze strany jedna a na té straně stejné jedna se nám také ty dva fotony odrazí. Nebo máme jinou možnost, že ty fotony oba dva současně tím zrcátkem projdou. No a třetí možnost je, protože fotony jsou nerozlišitelné, nemůžeme si je očíslovat, tak máme třetí možnost, že se nám nějak ty fotony rozloží do těch dvou stran. Při popisu tady tohoto případu budeme popisovat obvyklým způsobem. Prostě si jenom malinko upravíme ten formalismus, ale budeme předpokládat, že i ty více módové kreační a anihilační operátory můžeme transformovat pomocí matic, které jsme si již odvodili. Takže zadefinujeme si kvantový mechanický stav, který na to zrcátko pouštíme, to bude dvoufotonový stav daný nějakým rozložením beta, omega s čarou, tady budeme mít a kříž 1, omega a kříž omega s čarou na vakuum. Jednička znamená, že přicházíme ze strany 1. Teď bych teda rád vybral nějakou, to je strana 1, strana 2, strana 1, strana 2, strana 1, strana 2. A ještě bych měl označit, že tohle jsou kreační operátory nečárkované a tohle jsou kreační operátory čárkované. To znamená všechno, co je odraz nebo projití, jsou ty čárkované operátory. Tak. Vzpomeneme-li si dobře, jak jsme zacházeli s tímhletím případem, dokud jsme ještě pracovali s jednomódovým světlem, můžeme tedy provést teďka transformaci z nečárkovaných kreačních operátorů do čárkovaných. To nám samozřejmě nic neudělá tady s předfaktorem a s integrály, ani s betou. A teprve tady dál dostaneme R a 1 s čarou kříž omega plus T a s čarou kříž 2 omega, závorka uzavřít, a tady budeme mít tu transformaci druhého kreačního operátoru R a 1 s čarou kříž omega s čarou plus T a 2 s čarou kříž omega s čarou uzavřít, a tohle působí na vakuum, takže dostáváme, můžeme tady snadno spočítat tyhle kombinace, dostaneme tady R na druhou a zatím dostaneme stav se dvěma fotony čárkovaný a dostaneme ho na straně 1 s čarou, takže takhle nějak to bude, tady dáme si do závorky, tohle je na straně 1 a zůstane vakuum na straně 2 s čarou. Pak tady máme prošlý případ,
kdy budeme mít na straně 1 s čarou vakuum a na straně 2 beta, na straně 2 s čarou budeme mít, tak tady by měla být někde čárka takhle. Možná, že tady by ty čárky být nemusely. 2 beta jako 2 beta, ale podstatné je, že to je ve stavech tady 1 s čarou, tady v tomhle případě 2 s čarou. No a pak tady zbyde ještě případ, který nemůžeme takhle snadno převést na rovnou už na ten dvoufotonový stav, tak jak jsme dosud byli zvyklí. Jsou tady dva případy, které se díky symetrii, které díky symetrii vlastně započteme jako jeden. Takže my tady budeme mít faktor 2, tím pádem nám tu vyleze odmocnina z 2, bude tam R a T, to jsou ty dva křížové faktory, a pak tu bude integrál d omega s čarou, beta omega omega s čarou, ale tady bude A1 s čarou kříž omega, ale A2 s čarou kříž omega s čarou, a to působí na vakuum. Takže tady máme případ, že jeden foton, to je ten třetí případ, jeden foton šel doleva, druhý doprava. Tak, jak jsem řekl, tady jsme využili symetrii té funkce beta. Tak, teď můžeme vlastně pro naši další práci, pro její zjednodušení, zavést jakési nové kreační operátory, místo toho, abychom se zabývali pořád, nebo tahali sebou tady tyhle ty individuální kreační operátory, tak si prostě zavedeme nějaké kreační operátory, které nám rovnou vytvoří to beta dvakrát na straně 1, takže tady bude něco jako 1 lomeno odmocnina ze 2 integrál d omega s čarou, beta omega omega s čarou, a 1 kříž omega a 1 kříž omega s čarou. To je normální kreační, vlastně normální operátor, který nám vytváří dva fotony na straně 1. Pak můžeme to samé provést pro 2, ale abychom tu nepsali, neopisovali triviality, řekněme, že tady napíšeme ještě i případ, že bude jeden vytvořen v 1 a druhý ve 2, což by teda v našem případě mělo ale být bez té odmocniny ze 2. Ten důvod už jsme diskutovali, je to proto, že vlastně nám vznikají jednofotonové stavy na straně 1 a 2, nikoli dvoufotonové. Celkově to samozřejmě je dvoufotonový stav. Tak, tady budeme mít stejný předfaktor, ale tady bude A1 kříž omega a A2 kříž omega s čarou. Tak. Dobře, takže pomocí těchto kreačních a anihilačních operátorů jsme mohli, nebo bychom mohli psát tu původní vlnovou funkci. Původní vlnová funkce stavu tedy na vstupu, to znamená psi, mohli jsme to psát jako P kříž beta 1, 1 na vakuum, a po transformaci do čárkovaných veličin jsme to mohli psát, nebo bychom to mohli psát jako R na druhou P kříž beta 1 s čarou 1 s čarou plus T na druhou P kříž beta 2 s čarou 2 s čarou plus, a teď odmocnina ze 2, RT P beta kříž samozřejmě 1 s čarou 2 s čarou. Tak, tímhletím způsobem jsme zavedli ten stav, ten jaksi rozpadnutý nebo rozdělený stav na tom zrcátku. Zahrnuli jsme do jednoho formalismu všechny tři tyhle možnosti.